Od 17. do 21. prosince probíhaly na náměstí Svobody vánoční trhy, pořádané městem Bučovice ve spolupráci s agenturou smíchu a zábavy. Na pěší zóně vítal návštěvníky trhu Nový Betlém s Josefem, Marií a Ježíškem a živými ovečkami. Na samotném náměstí stánky s různými produkty. Od 15 hodin byl pro vánoční čas na každý den přichystán kulturní program. V něm se postupně představili žáci základní umělecké školy Artura Nikiše v Bučovicích, František Bartl, saxofonista orchestru Gustava Broma, Karel God, Revival Morava a především děti z mateřských bučovických škol. Své zastoupení zde měl i Dům dětí a mládeže Bučovice se stánkem vánočních ozdob a dárků a knihovna Anny Šperkové Bučovice s dětskou dílničkou. Vánoční atmosféru trhu umocnil z neděle na pondělí čerstvě napadlý sníh. Dědečku, dědečku, koleda, dejte mi oříšek nebo da. Nedáte-li oříšek, proletává nám košíše. Dědečku, dědečku, koleda. Chce být hodný moc a moc, vydržím to do Vánoc. A pak zase malinko, musím zlobit maminko.